Musíš mi slíbit jednu věc. No. Že nebudeš brečet a štěstíčím. Co? Tak jo, no. Tak jo, to je challenge. Čus, já jsem další videjka a dneska tady máme další Lucky Blocky a dneska jsem tady s Gamerem. Ahoj, zdravím všechny gamerovce a gamerovky, čau. A dneska tady máme speciální zlovoslovský Lucky Blocky, protože pokud si pamatujete, tak před rokem jsem točil na Silvestra taky s Gamerem Lucky Blocky a no, dopadlo to docela zajímavě. Já teďko nevím, vyhrál jsi ty nebo já? No. Vzhledem k tomu, že to je rok, tak už si to taky nepamatuju. Ale vím, že jsem tam měl úplně obří meč. A pak, že jsme tam mezi sebou bojovali úplně na konci a to je všechno, co si pamatuju. Jo, a že to byl zábavný park. Jo, to byl, začalo to pršet. No, nicméně, dneska tady máme teda run, nebo run, máme tady race, který bude s těma lucky blokama, který se jmenují Fate, ale teoreticky můžeme se je pojmenovat úplně jak chceme, ano, díky. Ne, nicméně, je to samozřejmě race, takže pokud nevíte, o čem je race, tak je to o tom, že prostě kdo bude první na konci, tak prostě vyhrál. A musí ale zničit všechny lucky bloky. Jo, přesně tak. I když se ti spavnou nějaký další, tak je musíš prostě i tak zničit, takže jo, snad se nějaký nespavnou. Ale jo, jsem na to celkem rozvědavej, hele lidi, pokud se vám bude veliko líbejte, zapomeňte hodit like. Na začátek vám ještě dopředu přejeme šťastný nový rok. A jo, já si myslím, že se do toho asi můžeme vrhnout, takže jo. Nastavní čáru, a jdeme to, ne? Jo. Když počkat, já jsem zase zapomněl. Tohle je lepší. ukázal jsme si dítě nebo ne? A možná si to bude ukázat ještě, nebo no, neukázal si kdo? Block race mi to napsalo, jedna, go. Okej, okay, jo, aha, počkej, prostě. Jedna, okay. Go. Okej, okay, tak jdem. Tak jo, jdeme. Oh. Cože, počkej, co se to stalo? Já nevím. Tak je to portlo. Aha. Já padám z výšky tak jo, já 700, 400, 300. Já už dopadávám. Ok, co z toho? Prosím tě, otevřel mi, řekni. Já jsem nic neotevřel, to a asi. A hlavně mě to portlo úplně totálně někam jinam. Ale, irony. Ty bro. Jo, ty máš tam, okej. Okay. To jsi otevřel ty určitě. Jo, jo, no mě to portlo úplně totálně někam jinam. Já jsem si asi nenastavil tady bohužel spam point, takže já se tady ještě rychlosti dám. A jdeme se rozhodnout. No to je, okay. Jak jsi chtěla spawn? Lomeno spawn point, normálně. Spawn point? Jo. Mám to, tak můžeme. OK, lucky pickaxe. Máš kámoši nějaký, jo? Teleporting. Oh, ne! Vážně! Vážně jsi mě zabil atomovkou. Počkej, to byla tak malinká. No já jsem ji teda viděl pěkně velkou. OK, no. No ale přijde to bude v pohodě. Koukej, co mám. Ne, to si děláš srandu, ne? Jako máš od začátku takhle super věci, jo? Co to je? To je nějaký kladivo, ne? Garnet Hammer. Říkaj, já si vezmu tady ty diamanty, to mi to určitě sebereš. Ale koukej, co už mám. OK, OK. máš ty králíky, to je za to. Jo, hele, jsi říkal, že byla malá, jo, tak když tak tady můžeš vidět tu atomovku, jo, jak je velká. Wow. Jo, já díky. Já jsem jí v ruce měl úplně miniaturní. Tak to uděláme jednoduše. Králíci jsou mrtví, pecka. Skoro. OK. Je! Yeah. Jo, co se to stalo? No. Já tě tam hodím, jo. Ale, Guardian. No. To je tam pro tebe, já jsem ti ho tam strčil. Jo, dík. Hele, mám pro tebe takový jeden dárek, na, vem si ho, prosím ne, tě. Ne, to je dobrý, já to nechci. Ne? O, kámo, koukej na tu villagera. To byl ten okay dárek? Ne, to nebylo, to byl, tam byl poťák jeden takovej, ale nevadí. Ale přičkej, co tady ten, co dělá ten villager? Oh. To nějaký Jurassic Witch, aha, okej. Okay.
Nic, z Jurského parku. Hele, koukej. Oh, aha. Je moje, pryč. Co? Okej. Okay. Ještě, že mám ten... proč mi padá tady seno? Já ji neubírám vůbec. Já nemůžu vůbec ničit a tak, já se musím nechat zabít. Tak. No, já taky. Já jsem měl fatík, takovou tu věc, že jsi mega zpomalený, ale já jsem to měl na nějaký úplně šílený úrovni. Já s tím nemohl absolutně vůbec nic udělat. Ty králici mi tady fakt jakože štvou, dobrý. Au. Podívej se prosím tě na tuhle tu věc. To by mě nesměl zabít králík, ale. Já tady zabijím zase... ty králíky ještě. Pak se doma zastav a koukni na tuhle tu helmu, jo? Jak se jmenuje? Dodge helmet. Tady, já jsem na to koukal. Je. Měl by tady být přidaný doma dodge věci. Prostě. A je to dobrý, ten dodge? Ne, není moc. Nebo jo, počkej. Ale tak určitě jo. Ono to je kdy, jo? Tak to jo, tak to si nechám, dík. Co? To měl by být do ukázku. Ne, tak snad se dostanu něco lepšího. Počkej, já jsem dostal botu? Gratuluju. Já jsem taky dostal boty, Blue Crystal. Oh! Já jsem dostal botu, s kterou můžu dávat 2000 damage. To je docela, jako, docela dobrý asi. Ale děláme to jednoduše. No, já myslím, že asi jo, no. Nebo já nevím, jestli máš to kladivo, tak to je lepší nebo není. Tam se nepíše, kolik tam je. Aha, no. Ježíš, on tam je... Já jsem to zapomněl, tady je parkour toho. Akorát on je neviditelný. Do háje. Nevadí. Jak jako? No, on tam je ve prostě takový neviditelný blok. Jo, našel jsem ho. Až to uvidíš, tak se nediv, prosím tě, díky. Co se stalo? Yeah. Až to uvidíš, tak jako prostě jednoduše, no. Nevím, jak to prostě popsat. Otočce. Jo, tak. A jejda, ne. Aha, ono to vygenerovalo nějakou pláš, jo. No, asi jdeme na dovolenou. To je zvláštní, ty lucky bloky. Ne, ty blazové, cože? A ty blazy asi vypnu, protože to bude jednodušší. A na té pláži teda nevidím vůbec nic, jakože něco normálního takového. Nic tam není. Oh. OK. Získal jsem nějaký gladiator sword a ještě předtím jsem získal dodge sword. To je pár zajímavé. Nech to atomovku. Nechceš atomovku? Počkej, já ho zabiju botou, čau. Ne! Jak si fakt... Já nevím, jestli to je smůla, nebo jestli... To je na schvál. Fakt jako nevím momentálně. No co mi jsou srdíčka? Já mám v ruce nějaký srdíčka prostě. Máš srdíčka? Jo. A, tak to já nevím, tak to... Co to máš za ten? Vyhrál jsem, huhu! Co? Ne, ještě počkej, ne, to ještě není konec, kámo. To není ještě konec, nemysli si, hej. Ne. Uvidíš, tam máš takovej labyrint. Hele, koukej, jak jsem rychlej, vidíš to? Proč jsi tak rychlej? Počkej, někdo tam po tobě půjde, hele, vidíš jí tam? Ježišmarja, dám asi tyjo peaceful a easy, to je vele jednodušší. Dobrý. Jo, já mám ten chest plate a on dělá, že mi dává plus 50 životů a ještě 2000% speedu. To ne. To je dobrý, ne? No to je hodně dobrý. Potom mám ještě palici, která má 400 a tak damage. To je ještě v pohodě. Já jsem teďko mám neon sword. Okay. A trošku větší pickaxe mám. Jako... Co fajnový. Spamnuli se mi kamarádi, prosím tě. Mám kamarády. Já už mám taky chest plate. Taková chainovej. Tože pěkně. Gamer hrál si CSko. Já vím určitě na 100% někdy si hrál CSko. Ale... Říká ti něco tohle? Mě by zajímalo, kolik to má damage. Je, 600. Ale... Ty mám doče. Ne, ty super, je můj. Ne. No jo? Jak můžeš vidět, co u mě to znamená, že to je moje skupina psů, okej.
No tak jednoduše, tak do mě hitni. Takhle jsem to nemyslel, a tak je dobrý, jak se po tobě najednou rozeběhli. Ty máš vždycky prostě kladivo, já nevím proč máš vždycky kladivo. Minule jsi měl kladivo, teď máš taky kladivo. No to máš nějaký štěstí. Ty máš nějakýho giga creepera? Protiatomový creeper, nebo co to byl? Nevím. Co? Mega divný creeper. Ale viděl jsi můj krumpáč. Jaký máš? Takovej rostomilej. Skvěle, jestli má ten samý jako já. Jo. Ne. Jo, mám stejnej. A já mám ale ještě atomovku, takže v pohodě. Stej furt běhá. Gen the killer. Aha. No. Taky tě zabila na ránu. Já proč máš ten speed, to je ten nejhorší. Pak já do tebe nebudu moc zase se trefit. To nebude dobrý. Mám jenom na to cestování. Oh, já jsem dostal nějaký jablíčko. Co je tohoto? Dožovský krumpáč. A... Blupný stál chestplate, proč ne? Proč mi zapálil psy? Proč mi zapálíš psy? Ne, to hey? Jsou takový tlej. To proč mi je zapaluješ? Chudáce, je! Yeah! Ne, králíci. Počkej, ty jsi tady postavil další pláž? Jo, ty jsi tady postavil další pláž? Jo. Hele, psi versus králíci. A už králíci. A jo, oni se perou s těma králíkama. Bože. Tak zase celou dobu tu trasu tam. Možná bychom si tam mohli dát potom někde spawn point. Já myslím, že tam někde většinou se bychom si mohli dát někde tam. No někde dál, protože ta cesta je docela dost jako taková dlouhá, no. Já vím, že máš speed, ale... No. Bylo by to fajn. Dáme možná za tou chajdou potom, jak tam je vepředu před náma. Nebo na pláži. Ty krás, už mám tolik životu, kámo. Kolik máš životu? No, řekněme, že nad 100. Počkej, co? Já už já tam vím, mám že... asi 7 řádek teďka. Pěkný, no. tak jo, dáme si tady teda někde ten spawn point? Tady jo. Toho třeba? Jo, mám to. To možná lepší, protože aspoň nemusíme chodit takovou dálku. Jejda! No, asi nějaký kámoš. Jo, ten má dobrý meč. Schválně si to z něho spadne. Počkej. Tak tady ne. Jo. Dobře se to tady spavnuje. Počkej. Zapijem ho? A počkej, moje armáda psů jde na něj! Jo, on má helmu jako já, to znamená, že má hrozně moc životů. A útočí do něj s něčím silným. S mečem, co má 2000 damage. Když počkej, já mám vlastně ten Dodge Sword, ten bych mohl na něj použít, že jo? On má 7000 damage ještě k tomu. Ne, aha. On spadl dolů. Do háje. Znamená, třeba ten meč by se mi líbil, co z něho padnul. No, co mohl by padnout. Už se tak, ti tam nevadí. Vrací psy. Aspoň nějaká ta hlídka. Hej, počkej, a jo. To jak jsi říkal, jak jsem tady... Kámo, zase tady ta divná. Zase tady, už je dole. Zase ta holka? Jo. Jaj. Oh yes. Co máš? Boty. Wow! Co jsem to spavnul? Jo. Wow! No, pak se nediv, jo? Zrušilo spam point. Počkej, já jsem přišel o věci všechny. Jak to? Já nemám nic. No, jestli je možný, že většinou občas se stává to, že když sničíš nějaký velký blok, že ti to vezme všechny věci, no. Jeden nějaký určitý typ. Jo, tak to je super. Oh!
Aká teda jako nevím, že... Jsem si myslel, že zrovna v těch Lucky Blockách to teda není. Jinak, no, proto se ti zrušil spawn point. Protože tady jsem spawnul tuhle tu věc. Jo, dobrý. Takhle trošičku větší věc. A co to je? No, tady jsem umřel. Ne, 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 ne. Proč? Tak jo, já jedu znovu teda. Hele. Počkej, a já věc, taky ztratil. První věc mám Dodge Pickaxe. Jo? Máš tady takový, asi ta, jak se tomu říká. No. Správná cesta. Wow! Takových XPček. No, já jsem tam, jo, počkej, teleporting exp. Jo, počkej chvilku, já možná dám jenom jeden příkaz. Já jsem radši nastavil to, ty věci, aby se dávaly, jako aby se znova ukládaly, protože mám takový den, že se ty věci, vždycky, že ti teďko budou vypadávat po každý, což je docela na prd. Ty zombíky dám do háje, protože chytají celkem dost. No. Teďko by ty věci už by měly zůstávat. Je možný, že právě tím, jak jsme otevřeli nějaký lucky block, že se to, že to prostě byl nějaký příkaz. A... Jasný, chápu. Ono to prostě... automaticky nastavilo, že prostě jim nebudeš. Já jsem si tady nastavil spam point, jo? Jo, já si to tam asi taky dám. Wow. Koukám, že to tam docela bouchá. Jo, můj spam point funguje naprosto skvěle, protože mě to do voidu. Chceš tak to, portni na mě, jestli chceš. Jo. Počkej, jo. Tak jo. Jak se tam... Jo. Jak se tam mám dostat? Jo, tudy. Já se portnu znovu, jo. Jo. Okej. Okay. Jo, počkej, jestli chceš, hele, to šup, dej. Já jsem myslel, že ho zabiješ, tak jo. Tady jsem si nastavil spawn point, tak jsou tady, když tak taky nastav. Jo. Zničil jsem ti jeden lucky block a nevím, co se stalo. O, nevadí, mám zase těch věcí už docela dost. Spawn point, okej. Okay. Silverfishka, nějaká futuristická, zajímavý. O, a tohle co? Já jsem dostal nějaký Doom potato. Týnetíčka, to nechci. A co to dělá? Já mám zase Diamond Pick Orb nebo něco takového. No, já právě nevím, počkej, hele, Diamond potato. A nedělá to vůbec nic, tak no, tak to tady nechám. Jo! Co to je? Pode mnou zmizely věci. Co tam máš? Nějaký zajímavý look. Tak tohle si nechám. Pak jsi našel. No. Chestplate, co má 65 plus ty hápka. Tak to beru. Jo, takový jsem měl předtím taky, no. Dokud jsem neumřel. Třeba ještě něco, ty tam máš vždycky vičku s nějakým mečem, kde to bereš? Doom vič. Teď. Co to dává? Ano, co jsou ty samý pod to. Nevadí. Schodil jsem jí dolů. Nemáš tenhle ten, neměl jsi ten chestplate, co mám v ruce? Já nevím, jestli mě uvidíš, že jsem teďko dole. Jo, vidím, jak tady běháš hrozně rychle. Já no. Mluvím, že ta, no. Něco takového jsem měl. Plus 2000 speed. No. Tak možná se ta karta obrátila. Já mám boty, jo. Který... OK, super. Mám boty, který mi přidávají plus 100 životů. Co? Já už ty srdíčka mám na sobě úplně, že mega narvaný. Můžu se portnout k tobě? Jo, jo. Teďko koukám, já mám boty teda maximálně, že mi dávají plus 40. Plus 50, dobře, tady koukám. 65. To je fakt špatný. Kámo, ty životy, kdybys viděl, ty srdíčka nejsou jakože nad sebou, ale jsou jako z části, jako v sobě, takže vidíš. Wo! Je mi to portlo zase. Ender portal frames everywhere, OK. A co teď? Jo, teďka padáme dolů, že jo? Jo, jo, zase padáme. Já nemám ten spawn point. Já průběžně zase zpátky. Jaj. Ahoj. Ne, tak mám spawn point, je to v pohodě. Já taky, mám úplně na stejném místě. Tady to je moje cesta nahoru. Ne, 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 prosím ne.
proč jsou tady zase, já budu zase půl hodiny kutat všechno. Já tady mám skvidy, proč? Já jsem je spavnul, bohužel. Ne, co to máš? Počkej, já myslím, že jsem je spavnul já, a ne, že ty máš na ně tady zbraň. Máš vážně zbraň na skvidy, jo? Jo. Ježíš Maria. Toho bych fakt jako nečekal, nějakou takovouhle zbraň. Jsi skvělý další. Ale taky je aspoň dobrý, že mi to nic nedělá, díky bohu, aspoň za to. Je jich tady docela dost, ale oni za chvilku umřou, bohužel. Chudáci. No a já se asi budu muset zabít, protože... Mining fatigue? Jo, asi tak na 10 minut a to se mi čekat nechce. No, mě taky ne, mám to samý. To je možná z těch squidů. Ne, já jsem tady spavnul právě ty Guardiany zase znova. Jenom a jednou se tady objevily přede mnou. A heleme se, druhá nukleární bomba. Jo. Bude sranda. Já si měl taky, ale... Tam oni přišel. Teď jsem dostal nějaký zajímavý look. Jmenuje se to Random Gun. Kráso, tak tohle je nejhorší, když zrušíš Lucky Block a hnedka se spavne něco, co tě zabije na ránu. To nesnáším. Víš, jako s tím prostě nic jako neuděláš, je to hrozně nepříjemný. No jasně. Já jsem si teďko všimnul vzadu, že se nám tam spavnulo to letadlo. Všimnul jsi z toho? O, ne, on taky mě, počkej. Ne! Kámo, máš tam kamaráda. Underdrag, cože? Máš tam kamaráda. Počkej, jsi moc hodný, ale nepotřebuju. Schválně, hele. No tak ne. Já jsem se chtěl zrovna... Ne. Počkej, já jsem ztratil všechny věci. Já taky. Já se zničil Lucky Block a my jsme... Ne! Já nemám... Ne! Já nemám Dodge Sword do háje. Ale tady byl nějaký chestplate, tak já jsem si ho vzal. Do háje. No tak... A víš co, nejlepší, já toho draka nemůžu dát pryč, jakože dát peaceful a že by drak najednou zmizel. To nejde. A mám tvojí zbraň, co jsi měl na začátku. Garnet Hammer. To kladivo. Já teďka nemám nic, no. Ale já jsem ho zabil aspoň draka. No. Já jsem ho právě zabil tím... Já jsem dostal kosti. Primal Bone. Já jsem spokojený. Další kost, Primal Fossil. Já tady nejsem pes. A teďka jsem dostal diamanty. Počkej, ty nejseš pes? Tady... Ne, teď. Teď ne. Já jsem si tady spavnul villagery, který se... Mějí tady asi 20. Každý z nich se jmenuje, že je to random villager, který se tady teďko teleportnul. Se tak jmenujou všichni. Je! Yeah. Uh-oh, ok. Ne, normal Bob. Víš, tohle je. Dobrý. No, já super. Taky jsem... Dostal jsem ty srdíčky, jak jsi měl. Nějaký, nevím. Ale nedělá to vůbec nic. Pouchni. Nevím. Pouchni. Co? Co mi, koho tam máš? Creepera. Je. Aha. No, tak já jsem si vystavit. Ne! Proč nemohl bouchnout do chvilku dřív? Ach. Já se divím, že tě to baví, ono to je úplně, že... To prostě ztratíš třikrát ty věci, kdyby si o ně nepřicházel aspoň. To je ono. Pojď tady prostě bude do kolečka zabíjet creepera a... Nebo něco. Puh, to tam točíš normálně blocky. Tohle. Jo. Tam jde o ty lucky blocky prostě, jaký to jsou, no. To jsem teda jakože ještě... Jsi dobrý blázen teda, jakože. Tohle jsem právě ještě netočil tyhle ty. Takže ty jsou úplně jako nový pro mě taky. Já nemůžu tady spavnout do toho dropu, já se nemůžu prostě vejít do té dobry tady. A, dobrý, mám to. Já tady musím zničit tu vlnu a postavit si cestu. Protože já se jinak nedostanu nahoru. Tady creeper odbouch prostě cestu a jediný bloky, které jsou tady dole. Ne. Mám vidra. Děkný. Já jsem spavnul vidra. Toho si nech, já ho nechci. Počkej, já možná ho dám. Nedám. Giga vidr. OK. To je moc dobrý. Tudy. A kde je ten vidr? Tady by měl někde být, ne? On někam odletěl.
Mám díky bohu za to. Ne, Ježíš Maria, to not, já nesnáším to, když se to pod tebou najednou najednou je pod tebou řídil ráno. Teďka máš tady lávu. Já jsem se vystavil nahoru a ona se mi udělala zrovna další díra, takže znovu. Hele, já mám méně failu jak ty. No, já většinou prostě furt umírám. Já nevím proč. Je to prostě divný, ale většinou furt umírám. Co? Ne. Proč? Do háje. To není možný už. Oh. A aspoň ten drop dávám. Pro Slenderman, pojď. To máš Slendermana? Ne, Endermana. Teďka jsem prošel přes nějaký ten dropper. No, dá se na první pokus nebo ne? Jo. No, já to tady dělám na poněkolikátý už. Ty jsi ještě nedal? Jo, já jako dál jsem se už, no. Jo. Neumřel. Bože můj. Jakoby já tady mám ještě k tomu zombíka, který mě vždycky tady prostě překvapuje. Vždycky ahoj. Jsem tady s tebou pořád. Okej. Okay. Další srdíčka, nevím k čemu jsou fakt ty srdíčka. Vůbec nic nedělaj. Yeah. Okej. Okay. Z toho letečko, lucky block random. Ne! Zas ta holka, co nás dává na jednu ránu. To je mega nepříjemný, ano. Vždycky prostě jenom se spavne a já, počkej, já teďko dostanu. Nech dostanu. Ne, tak ona spadla dolů, dobrý. No a... Počkej. Já už jsem nahoře. Mně se tady to... Pokazil nějak ten dropper, tam měla být voda, ona zmizela. Ona tam je vždycky v jednom rohu jenom. Je tam jakoby jeden blok z ní. No, problém je v tom, že z té vody se stal led. Aha. Já teďka nevím, jak se mám dostat dolů, si to klidně zkus a než dáš respawn, tak se podívej a uvidíš tam led. A jo. Vidíš? Zde máš hlavně džouru. Mám, no. Že tak já ti zničím, ne? Aha. On zmizel led, ale voda nikde. Mhm. Co mám teď udělat? Tak já nevím, klidně se portní na mě, já jsem teď komutáně dole a... No má stejný spawn point, já jsem si tam dole taky dal spawn point. Já jsem teď úplně dole. Můžeš k tomu lucky bloku, co tam mám někde, že bych se k tobě portnul? Jo, teďko můžeš. Oba dva najednou. Jo, teď, dobrý, tak. Jo, tohle je moje, viď? Jo. Já už jdu nahoru a já už mám před sebou cílovou čáru. Kdo to zničil? No. Nevím, tady něco mi tady vybuchlo, já nevím, co mi tady sakra vybuchlo, protože já jsem otevřel Lucky Block a z toho vypadla jenom Nether Star, tak já nevím. Oh. Tak to beru, to beru. Co tam má? Mám tady takový Ne. Spavnul se mi tady asi 100 creeperů, v pohodě. Dalo se mi tady jedno takový hezký kladivo. Má to 5000 damage. To jsem teďko zvědavej, teďko jestli mi zůstane nebo nezůstane. Jestli otevřu Lucky Block... Wow, mám další atomovku. A je to tam. Jen wins? No. Vyhrál jsem já, jakoby. A? Oh. Portlo ti to nebo ne? Jo, já jsem tady hnedka za tebou. Čau. Ale já nemám žádný armor. Mám. Dobrý. OK. Takže teďko, já nevím, jestli máš ještě něco, co bys chtěl dát na sebe? Vyhrál jsem, konec, děkujeme, že jste koukali. Ahoj, mějte se hezky, čau, veselý Vánoce. Ne, počkej, já většinou tady vždycky si ještě dáme nějaký věci na sebe. Protože jako já většinou si ty věci na sebe vůbec jako nedávám.
A jo, já myslím, že asi si to přijde, možná se už na sebe tuhle tu věcičku. A myslím si, že se asi do toho můžeme dát do toho finálního souboje. No vidíš, já bych si možná mohl dát ještě tohleto. To by mohlo být fajn. OK, tak jo, jsi připraven? Jasný. Tak jo. Máš to samý kladivo, jako mám já? Vážně? Jo. Není moc dobrý. Tak jdeme? Ale já mám tohle. OK, tak pojď. Tak jdeme na to, OK. Tak jo, 3, 2, 1 a jdeme na to, pojď. Jo! OK. Tak jsem rád, že jsem to vyhrál tentokrát! Dáme ještě jednou? Můžem. A počkej, tak tím pádem nebudu používat tohle, ale... ne. No já mám, mám nějaký Lucky Sword, nebo tady mám, jo, not upgrade, jo, tak ty budeš na mě používat tohle. A on je jako dobrý, že on mi to nic nedává. Já jsem aspoň čekal, že bych možná z toho dostal blindness, ale ne, počkej, dost. Co ti to dá? No, fakt, jo, ubírá mi to nakonec. Aha, jo takhle. Spojení dvou věcí. Jo počkej, já mám tohle velký svod, já jsem si říkal, že co to je. Tak ještě zkusíme dojovskou sekeru, jo? Já mám ironový meč. Docela s dobrým knockbackem bych řekl. Ale no, jako není to nic. Dáváš dozadu. Mám půl srdíčka, řeknu ti jedině. Jo? Mám půl srdíčka. Jak se sám na dvou raději. OK. Je, aha. Ty jsi předtím spavnul Ender Dragona? Ne. Že tady jsou momentálně dva a já nevím proč. No tak možná jo, jestli jsem ho spavnul, tak o tom nevím. No nevadí, já myslím, že nějak to dneska prostíhám lidi, protože ten Lucky Block Race mi přišel teda docela dost dlouhej, abych se přiznal. Já, mě hlavně dostává, jak někdo prostě namodeloval tady tuhletu věc jenom prostě do Lucky Blocku, jenom kvůli tomuhle tomu. Ono to vypadá divně, vi? Nebo to vypadá prostě jak nějaká paintballovka. Se na to koukni. Ono se u toho píše, že to je bazooka, máš ji před sebou. Ona je celkem velká, pak jak si vezmeš do ruky, hele. No, ono to vypadá úplně jinak, takhle. já ty customizované věci já mám hrozně rád, jo. OK, no. Lidi, tak jo, já myslím, že tohle bylo asi všechno z tohoto videjka. A ještě jednou, přejem vám všechno nejlepší do nového roku, všechno nejlepší, všechno, já nevím, všechno nejlepší zdraví, já nevím, co se všechno přeje. A jo, uvidíme se zítra, když tak u nějakého dalšího videa, nebo prostě v novém roce. Tak jo, mějte se a zdím. Čauko. Mějte se hezky, ahoj.